Lucko, co ty to tady děláš? Ty se takhle stavíš, no jí jako profík teda. No. A co teď uděláš? Jak se dostaneš za těma míšanama? No pojď. Ty jsi úplně zničila účes. Proč já ti to češu? Na co já ti to češu? No pojď. No pojď, hele, medvěd. Pink. No honem. Jožku, tam je ta peřina, viď? Ukaž. Tak mámo, dej tu peřinu na stranu, já tam nemůžu jít. No. No pojď, hele, Míšan. No šikulka, Lucinka. Šikulka. A řekni tá. No vidíš, tá. A máma, umíš máma? Řekni máma. Řekni máma. Neřekneš? Míša tam je, víš? Míša.